Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Vítám nyní ve vysílání i Jirku Froňka, který se mnou dnešní vysílání, který nás povede dnešní vysílání společně se mnou, tak absolvuje. Ahoj Jirko. Ahoj, ahoj, hezký dobrý večer všem našim posluchačům. Tak a protože máme dneska dvouhodinové vysílání, sice je netradiční, protože jsem převzal vysílání za studio Beta. Nic to ovšem nemění na faktu, že dnešní vysílání je s interakcí a je dvouhodinové. Telefonní číslo do studia 734 807 379, ještě jedno zopakuju, 734 807 379 je pro vaše SMSky v té první části připraven. No a my se potom v té druhé části budeme samozřejmě těšit oba dva i na vaše telefonáty. Vážení a milí posluchači, já jsem dnešní pořad měl původně nakoncipovaný trošičku jinak, co se obsahu týče, protože já jsem spíše chtěl mluvit o tom, jak pomocí legislativních kroků a vydávání nových zákonů, ať teda mluvím srozumitelně, chce tamnější vláda úplně zlikvidovat zbytky demokracie, které tam ještě zbyly. Ale já se k tomu dneska dostanu asi jen okrajově, protože já jsem tak 2 hodiny před vysíláním na německém mainstreamovém serveru Die Welt. Die Welt jsou noviny německé, které čte zhruba každý desátý člověk žijící v Německu, takže obrovské. Tak jsem si tam přečetl článek, který píše o České republice. Byl jsem zhrozen, byl jsem vysloveně doslova a do písmene zděšen a je mi z toho velmi smutno. Protože na základě tohoto z toho článku je jasné a je jisté, že Fialova vláda společně s prezidentem Petrem Pavlem patří k největším válečným štváčům, co se týče konfliktu na Ukrajině. A pozor, to nejen na evropské úrovni, ale na úrovni celosvětové. Já osobně to považuji za velice nebezpečnou situaci a za vlastně kroky téhleté vlády a společně i s prezidentem Petrem Pavlem. Nemám k tomu dál slov, já se k tomu článku dostanu. A určitě o něj v dnešním vysílání nepřijdete. Pro mě je to šok, že se dozvídám takové zprávy ze zahraničního, z cizího vlastně tisku, a to ještě ke všemu mainstreamu. Samozřejmě já si nedělám vůbec iluze o našich pseudopisálcích ze Seznamu novinek a podobně. Nicméně takto závažné informace uceleně, tak jak je podal německý Die Welt, by mohly tedy alespoň přinést, protože si to občané České republiky samozřejmě zaslouží. Nicméně, jak jsem říkal, já se k tomuhle tomu článku trošku později dostanu a posuďte sami. Já se budu rozhodně těšit na vaše telefonáty potom. Jirko, ještě jednou díky, že jsi dneska přijal tedy pozvání do studia. A já tady mám jednu takovou korekci, kterou jsme museli provést, protože my jsme trošku špatně spočítali jednu záležitost a přišly mi od pozorných posluchačů e-maily. Týká se to toho posledního vysílání se studiem Beta, kde jsem hovořil o tom dokumentu OSN,
nebo agentury OSN UN Women, podle kterého tedy by se státy zavázaly, nebo se možná zavázaly právě na tom 68. summitu zasedání OSN k platbám té genderové rozvojové pomoci do rozvojových států. Já jsem tam uvedl částku 57 miliard. My jsme se tam sekli, prosím vás. Tam byly ještě další čísla a dohromady by Česká republika, pokud to tam ministr Lipavský podepsal, tak Česká republika by se tím zavázala, nebo je tím zavázána, k platbě 16 miliard. Je to o poznání nižší číslo, každopádně i tak je to číslo vysoké. Srovnáme-li to s kroky Fialovy vlády, která rozhazuje peníze po celém světě, a srovnáme-li to také s tím, že údajně 20 miliard na důchody v rozpočtu chybí a není, ale 16 miliard by mohlo jít na genderovou rozvojovou pomoc buchvíkám. Takže se omlouvám posluchačům za tu dezinformaci, která vznikla tedy chybnými počty u nás, a opravuji to, už jsem to opravil i všude v článcích a ve všech materiálech, které jsme sdíleli, takže jedná se o celkovou částku kolem 16 miliard korun. No a my teď budeme čekat na vyjádření ministerstva zahraničí, nebo čekáme na vyjádření ministerstva zahraničí, jestli tento dokument byl prohlasován a odhlasován a jestli z toho vyplývají tedy takovéto závazky vlastně České republiky vůči OSN. Tak a aby toho nebylo málo, tak si představte, že nyní radí muž ze Saudské Arábie OSN, co má dělat s právy žen. Protože Saudská Arábie předsedá Komisi OSN pro postavení žen. A to je právě ten dokument, přímo pochází od té Komise OSN pro postavení žen. V tuto chvíli by už i tomu poslednímu člověku snad mělo dojít, že dílčí organizace nebo agentury OSN nejsou vhodné pro obhajobu lidských práv. Kultury jednotlivých zemí jsou natolik odlišné, že žádný společný jmenovatel prostě není možný. Ze všech zemí právě Saudská Arábie, tedy země s trestem smrti a závažným porušováním lidských práv, kde jsou práva žen omezována, nyní jmenovala Abdulazíze Al-Vasila svým zmocněncem pro práva žen. Samozřejmě je to muž, nikoliv žena. No, takže tolik asi k té jejich feministické rovnosti. Tady se had kousne do vlastního ocasu. Pokud se na jedné straně všechny kultury považují za rovnocenné a hledá se společný jmenovatel, a na druhé straně se prosazují ideologie, které jsou diametrálně odlišné od mnoha tradičních kultur, pak se člověk ocitá před úkolem kvadratury kruhu. Mnohé lidskoprávní organizace, jako například Amnesty International a Human Rights Watch, jsou volbou Komise OSN pro postavení žen zděšeny a informoval o tom i německý mainstreamový server NTV. V Saudské Arábii je nyní ženám povoleno získat řidičský průkaz. Super! Důležitá životní rozhodnutí však mohou činit pouze se souhlasem svých rodičů, pokud jsou svobodné, nebo manžela, pokud jsou vdané. No a pokud jde o práva žen, Saudská Arábie se v mezinárodním srovnání řadí na velmi nízké příčky. Celkově má celý islámský svět o ženách zcela jinou představu než západní svět. Tyto kontrasty opakovaně způsobují sociální otřesy v západních zemích s vysokou mírou migrace z islámských zemí. Tyto rozpory nelze vyřešit, protože islám je politické náboženství a mnoho muslimů považuje Korán a právo šária za skutečný právní základ svého života a soužití. No a co se týče třeba Německa, tak radikálně levicový zelení stále dluží německé společnosti důkaz, jak lze jejich představy o právech žen a emancipaci sladit s Koránem a právem šária a tradičními představami v islámských zemích, aniž by došlo
ke konfliktu. A v České republice toto dluží občanům, zejména Piráti. No a na tyto konflikty a rozpory upozornila již Alice Schwarzerová, kdy jí samozřejmě politicky sladěný mainstreamový tisk okamžitě očernil a označil ji jako pravicovou feministku. Tak, Jirko, 16 miliard korun ze státního rozpočtu by teoreticky mělo jít na genderovou rozvojovou pomoc, a to i takovým zemím, jako je Saudská Arábie, která určitě trpí velice velkými závažnými finančními problémy. Co vůbec říkáš na celý tenhle ten jejich feministický nebo pseudofeministický spolek? Já v první řadě bych řekl hlavně, že to je politická agenda, maximálně tak aktivistická, a nedává mi úplně smysl, jakým způsobem nebo proč by jednotlivý státy měly přispívat na v podstatě jakoby aktivisticko-politickou kampaň nějaké skupiny lidí. Ať je jakákoliv. Já jsem si nevšiml, že by stát přispíval 16 miliard třeba zahrádkářům nebo ochráncům zvířat a tak dále. Jo, tady těch skupin samozřejmě spousty, věnují se různým aktivitám a můžeme se bavit o tom, jestli jsou dobrý nebo špatný, ale to teď není úplně podstatný. Tady jde o to, že stát v podstatě by měl přispívat na takovouhle aktivitu v podstatě soukromých osob. Jo? A není to úplně nějaká věc, že bychom si museli říct ano, je to super, protože to je ve veřejném zájmu. Já si myslím, že většina z této agendy tak rozhodně ve veřejném zájmu není. Stejně tak, jako není ve veřejném zájmu, když vidíme po světě třeba demonstrace na právo za potraty. Jo? Už jenom ten fakt, že v podstatě nějaké homosexuálky, v podstatě lesbičky oblečený v nějakých duhových hadrech, tam demonstrují za práva žen na potraty. Jo, to už samo o sobě trošku je paradoxní. Chceš říct největší bizár, Jirko, chceš říct největší bizár, promiň, že tě přerušuju. A transgenderová aktivistka Madame Králová z neziskové politické organizace Transparent teď společně s českou ženskou lobby vyrazila po České republice, nebo vyrazí po České republice na potratové turné, kde bude teda hájit tyhle ty práva žen na potraty. Což je naprosto absurdní, protože zákonně a legislativně ženy u nás v České republice ty práva samozřejmě mají. Akorát je tady jedno ale, a tím je omezení, nebo jsou určitá omezení, protože nelze potratit dítě už po nějaké době a tak dále. No, těmhle těm neziskovkám, nevím teda, co Madame Králová biologicky a úředně stále Tomáš chce tedy bojovat za potraty, když on sám jako fyziologicky, biologicky není schopný dítě jako žena počít, natož potratit, ale budiš. Každopádně tady jim jde o to, aby byly právě ta omezení, aby byla naprosto zrušena. To znamená, aby se tu mohly zabíjet i v podstatě plně vyvinuté děti, například těsně před porodem, a nebo tak, jak se to děje v Americe, tedy částečně i na černo, ale částečně už i legálně i po porodu, aby se to dítě mohlo zabít a označit se za potrat. Proč? Protože feministky z UN Women, a nejenom ty, tedy samozřejmě oni plní agendu, ale ti, kteří, od kterých dostávají zadání, to znamená
potratová lobby, která generuje jenom v USA stovky miliard ročně. Potom tam patří genderová lobby, ty reprodukční kliniky a tak dále. Oni prostě chtějí jednoduše plánovat rodičovství a plánovat porodnost tak, aby na tom mohli vydělávat. To je jediný účel. V tom jsou obrovský peníze, v tom jsou biliony, biliony dolarů. Jo, to si ani my nedokážeme představit. Ono je to trošičku komplikovanější, já to tu teď nechci rozebírat, ale nemá to s lidskými právy nic společného. Jde tam o tvrdý biznis a o obrovský peníze. Takže jenom ten bizár, že Tomáš alias Madame Králová a Transparent teďkon teda pojede s českou ženskou lobby potratový turné po České republice. Tak můžeš pokračovat, promiň, že jsem tě přerušil. No, jako je to bizární, samozřejmě je potřeba si taky uvědomit, na koho tyhle ty neziskovky v podstatě jsou i napojený. Jo? Kdo je financuje? No samozřejmě, že takovejhle nějaký druh biznisu má zapotřebí několik užitečných idiotů, který biologicky nejsou schopni jakoby třeba počít. Jo, pakliže je někdo homosexuální, hledá si jakoby partnera stejného pohlaví, tak samozřejmě to tak příroda zajistila. Nelze to úplně tak změnit, tak jak si každý představuje, jakože zákony ohnou fyziku a různý evropský nařízení a směrnice, jo, prostě odstraní gravitaci a já nevím, co všechno, to jsou prostě jakoby úplně šílený věci, šílený bizáry od A do Z, můžeme se o tom bavit tady hodiny, ale co je pro mě podstatný? Pro mě podstatný to je, že to je prostě čistý aktivismus, jo, nic víc v tom není. A já nevidím jediný důvod, proč by jakýkoliv stát na světě měl na takovýhle aktivismus přispívat. Jo, jako v zájmu jako koho. Jo, to je úplně to stejný, jako když nám Evropská unie v podstatě tlačí Green Deal. Jo, čí zájem je Green Deal? Kdo na tom Green Dealu zbohatne? Kdo ten Green Deal ve finále zaplatí? To jsou ty hlavní otázky, které by se měly klást. Jo, Ale nikoli to, jako, ty na ně ty dobře, bude odpovědi to znáš. stát. No jasně, já samozřejmě ty odpovědi znám a naši posluchači taky, protože ve finále i naši posluchači všechno tohle to budou platit. Jo, Ano. tyhle ty absurdní vynálezy, jak popřít základní fyzikální záležitosti nebo chemický. Jo, prostě to je takový téma, který jsme několikrát, mnohokrát rozebírali. Samozřejmě ta efektivita je naprosto nulová, jo? Stejně tak jako tato jejich aktivita, protože já nevidím význam v tom, proč by homosexuální páry měly bojovat za právo na interrupci. Jo? Jo, logicky je to vlastně v podstatě k ničemu. A bavíme se o České republice. Ano, tak Česká republika by měla platit, teda si říkal 16 miliard, jo, ročně. No a teď si vem ale, že to není jenom Česká republika. To je třeba Slovensko, který bude platit dalších 10, to bude tamhle Německo, který bude platit 60 Ano, a ano. tak dále. A v finále, když si vezmeme všechny ty země, tak to bude prostě neuvěřitelný balík peněz. Jo, Ano. tady se bavíme o tom, že stát má potřebu ušetřit 20 miliard na důchodcích, ale úplně s klidným svědomím by poslal jakoby 16 miliard aktivistům, kterých jako ve finále, když se podíváme, kolik existuje statisticky v České republice rodin a kolik je takových single, trans, LGBT, plus, plus, minus, autobus, lidí, když si to vezmeme statisticky, tak prostě pak to vychází, že třeba každý takový aktivista by měl dostat od státu milion korun. A já se ptám, proč nedostane rodina? Proč nedostane od státu rodina s dětmi, kteří si chtějí pořídit třeba bydlení, nebo chtějí žít nějaký život, chtějí jet na dovolenou, chtějí si koupit kočárek, potřebují si koupit auto. Proč stát
tady vybírá nějakou úzkoprofilovou skupinu. Je to úzkoprofilová skupina. Bavme se o tom, že statisticky se nám tady tvrdí, že jsou nějaký 4% třeba homosexuální populace v České republice. A když tohleto ještě vydělíme tím, že by to mělo být ještě transgender nebo nějak jinak modifikovaná ještě skupina, tak se bavíme tady o 1% obyvatel. Maximálně. Teď jsme takže, dostali... Takže já bych to dokončil. Stát tady uvažuje nad tím, že by dal 16 miliard 1% obyvatel. Jo? Ale má problém dát 20 miliard 40 nebo 30% obyvatel, kterými jsou právě důchodci. Tak o čem se tady bavíme? Tady je to absolutně od začátku až do konce naprosto bizarní situace. Ale absolutně. Jo, tady to je prostě bez debat. Tady se nejde o ničem jiným bavit, protože není ve státním zájmu to, aby si tady pěstovali nějaký takovýhle pro potratový skupiny, jo, který tady rozvíjí různý tyhle politický a aktivistický agendy za snížením porodnosti. Třeba. Jo, nebo ano, ano. Já nevím teda, jaký je jako úplně smysl toho. Ty jsi na to přesně narazil, protože v tom dokumentu UN Women, nebo Women, ať zase nemusím poslouchat, že blbě vyslovuju angličtinu, tak se jasně píše, a nejenom v tom dokumentu, ale i v dalších návazných, že feministky dosáhly právě snížení porodnosti, což je naprosto úžasný a skvělý. Potom to opírají o to, že jim k tomu pomohly zejména válečné konflikty v minulosti a například v Číně nástup komunistického režimu, což teda já jsem na to koukal jako blázen. No a oni se netají tím, že tedy stále se snižující porodnost je naprosto výborná a skvělá, protože poskytuje ženám prostor pro to, aby se mohli ve společnosti seberealizovat a zejména uspokojovat svůj ekonomický růst, jo. Což jsou úplně bizarní prostě věci. Ale my tady máme teďkon, já tě přeruším, Jirko, my tady máme teďkon, takže ano, jedná se o řízení porodnosti tak, jak to udělala legislativně Čína třeba v 79. roce, tak, prosím, tak tím, že zavedla tu politiku jednoho dítěte, tak ta Čína to ale udělala proto, že tam měli přelidněnost. Tihlecti to chtějí dělat proto, protože na tom chtějí neuvěřitelně vydělávat. No a pokud si k tomu připočteme migraci a zejména tu genderovou migraci, kterou i my máme v našich zákonech, tak je jasné, čím to chtějí vykrývat. Ale máme tady zřejmě od jednoho, asi se nepodepsal, tak nevím, jestli je to chlap, muž nebo žena, ale máme tu SMS-ku, tak na ní hned zareagujem, protože je dosti taková negativní. Dobrý večer, takže kdo není schopen otěhotnět, neměl by se vyjadřovat k právu žen na potrat? Podle této vaší logiky se například k právům otroků směli vyjadřovat pouze otroci. A vy byste se zase neměli vyjadřovat například k válečným uprchlíkům, pokud sami z žádné války neprcháte. Tak aspoň něco. Než ti dám, Jirko, slovo, tak já na to odpovím. Takže, taky přeju dobrý večer a na první část otázky. Kdo není schopen otěhotnět, neměl by se vyjadřovat k právu žen na potrat, odpovím. Za prvé, potraty jsou u nás legalizovány. To znamená, že žena má právo na potrat, ale pouze za určitých podmínek, protože jsou zde i práva dětí a práva na život a ta by neměla být s potratovým právem rozhodně v kolizi nebo v konfliktu. Takže
Já nejsem zastáncem žádných radikálních věcí ani toho, že by potraty měly být úplně zakázaný, protože někdy to ani nejde, když třeba té ženě jde o život a ohrožuje jí život těhotenství, tak holce nedá nic jiného dělat. Na druhé straně nepatřím ale absolutně k zastáncům zrušení těch zákonných omezení, která jsou nyní v legislativě. Já tady nebudu svědkem toho, že tady někdo, to znamená neziskovky, budou ženám na základě jejich ekonomického a sociálního postavení diktovat, kdy mají nebo smějí dítě porodit a kdy ho mají nebo smějí a nebo dokonce musí potratit. V žádném případě. A o tom celá ta agenda je. Takže to je odpověď na první část dotazu. Co se týče otroků, tak to je úplně mimo, protože otroctví už je dávno zrušené a jako k tomu já se vůbec vyjadřovat nemusím. A co se týče vaší rady, že by jsem se neměl vyjadřovat například k válečným uprchlíkům, pokud sami z žádné války neprchám, tak tady vám odpovím pouze jedno. Já jsem se setkal mnohokrát od roku 2015 jak s ilegálními imigranty, kteří nezákonně, tedy kriminálně překročili hranice, tak jsem se setkal i s lidmi, kteří byli politicky pronásledovaní, kteří přišli opravdu z nějakého území válečného konfliktu. Takže já rozdíl mezi uprchlíkem a ilegálním imigrantem moc dobře znám. A znovu tady vám odpovím to, co už jsem říkal za posledních 8 let asi milionkrát. I uprchlictví, nebo uprchlická migrace, chcete-li, tak se řídí zákony. A řídí se zákony národními a zejména mezinárodními. Mezinárodní základ tomu dávají ženevské konvence, které například říkají, že pokud stát, ze kterého odcházejí lidé kvůli válečnému konfliktu, není celoplošně zasažen těmi boji, tak ostatní státy nemusí žádné uprchlíky z tohoto státu přijímat, protože na tom území se nachází bezpečná území a ten stát je schopen nebo by má povinnost se o svoje lidi postarat. Samozřejmě praxe je taková, že to přijímání těch uprchlíků se ty další státy k tomu rozhodují na základě dobrovolnosti. Takže to je všechno. A vzhledem k tomu, že vážený pane posluchači nebo paní posluchačko, tady už máte další SMSky, které jsou pouze pocitové a nejsou faktické, tak už na ně nebudu dále odpovídat. Ale jsme rádi, že nás protistrana poslouchá. Jirko, teď jsem mluvil dlouho já, tak jestli chceš na tuto ideologickou SMS-ku zareagovat? Ne, já bych rozhodně chtěl poděkovat za takzvanou tu interakci. Samozřejmě je obrovský rozdíl mezi uprchlíkem jakoby ve smyslu, ve kterém se bavíme, a válečným uprchlíkem. Ale my se tady roky nebavíme absolutně o žádných válečných uprchlících. Jo, takže to je jakoby první věc, o který bychom se mohli teda pobavit. My se bavíme o ekonomických uprchlících, my se bavíme o ilegálních uprchlících a tak dále. My se tady nebavíme o válečných uprchlících, byť třeba
můžeme vzpomenout z bývalé Jugoslávie. Nejsem si úplně jistý, jestli udělali takový pozdvih jako tihle uprchlíci z neválečných zemí a z neválečných nějakých lokalit nebo regionů, to je úplně jedno. Já si myslím, že mezinárodně a vnitrostátně nebo evropsky, tak je v podstatě tato legislativa hodně mírná. Jo? Nejsem zastáncem toho, že je nějaká tvrdá, že uprchlíci nemají šanci a tak dále, protože vidíme moc dobře, jakým způsobem ten přechod jakoby funguje. Jo? Nikdo v podstatě to extra neřeší, Řekům z toho stojí vlasy na hlavě, to, co jim tam furt jakoby připlouvá, do toho se o tom moc úplně už nemluví, není to úplně zajímavý téma, nicméně jsou to furt stále proudící tisíce lidí a já si nejsem přesvědčen, že zrovna by byli z nějakého regionu, kde by se něco dělo, jo, pakliže by to tak bylo, můžeme se o tom pobavit, ale není to tak, jo, je to prostě jenom cesta za snem, jo, za takovým v úzovkách americkým snem, který chtějí realizovat v Evropě. A z důsledku tohodle jakoby snění, tak my vidíme pak výsledky, jo, v Německu, ve Francii a tak dále. Ten, kdo to nevidí, no tak budiš, tak ať na to nekouká, jo. A co se týká těch potratů nebo práva vůbec o tom hovořit, tak zase narazíme na legislativu. Já si myslím, že legislativa by se neměla nějakým způsobem měnit. Myslím si, že je naprosto dostačující. Jo, tudíž já nevidím jediný důvod, proč by někdo svým nějakým aktivismem chtěl směřovat ke změně zákonů. Stejně tak, jako v případě těch uprchlíků. Tady se bavíme o tom, že uprchlíci by měli mít status ne válečných uprchlíků, ale měli by mít třeba status klimatických uprchlíků, jo, chudejch uprchlíků, jo, nebo afrických třeba uprchlíků, to je úplně jedno, jak se to pojmenuje. Ale je to zase snaha měnit nějaký zákony, nějaký zvyklosti, aby v podstatě se dal napasovat na toho chudáka uprchlíka pomalu téměř každý. Takže z důvodu klimatických změn v tom daném místě, tak prostě celý ten stát se zvedne a my ho nasuneme do Evropy. Jo, takhle by to mělo být, takhle by měla být nějak svět spravedlivý. Já myslím, že takhle svět spravedlivý rozhodně není, protože když já půjdu někam a řeknu, já jsem klimatický uprchlík z Čech, je mi tam moc zima a rozhodnu se žít teda jako v Kalifornii, tak asi mi to úplně umožněný nebude. Nebudu ten klimatický uprchlík. Tak proč my bychom měli pasovat na různý země, ať je to v arabském světě nebo v Africe, pravidla pro to, aby mohl kdokoliv kamkoliv přijít a v podstatě fungovat tak, jak podle sebe chce. A my ty příklady vidíme. My vidíme, jakým způsobem tady panuje třeba islám. Co se děje? Co se mění, co je ve společnosti jinak, jak se zvedá kriminalita a tak dále a tak dále. Zavádění různých nějakých no-go zón, vznik get, ať je to třeba nějaký šílenství v případě třeba, že v nějaký čtvrti si vytvoří v Anglii právo šária. Teď to není přece jakoby úplně takhle v pořádku, takhle by to být nemělo a já rozhodně nebudu jako hovořit něco jiného, protože se mi to nelíbí. Takže o tom mluvím. Stejně tak jako našemu posluchači se nelíbilo to, co jsme řekli a on nám na to nějakým způsobem reagoval. To je v pořádku. A ještě dál reaguje. K tomu se dostaneme. To OK, to ať si reaguje, jak potřebuje. Jo? A co se týká těch potratových změn, řekněme, tak o co větší má právo mluvit o potratu nějaký transvestita, než třeba já jako otec tří dětí. Já si myslím, že mám úplně stejný právo jako on do toho mluvit. Takže zase, pakliže nějaký tyhle ty lidi mávají s transparentama, že někdo by měl mít nějaký větší právo na potrat,
tak já jsem ten, který řekne ne, oni by neměli mít větší právo na potrat. To právo je nastavené správně a takhle by mělo zůstat. A to není otázka, jestli je člověk progresivní nebo konzervativní. To je otázka čistě v podstatě zákonná a morální. A já chci, aby Česká republika, a nejenom Česká republika, ale především Česká republika, aby dodržovala český legislativní pravidla a aby je neměnila jenom z důvodu tlaku jednoho nebo dvou, 5% obyvatelstva. To prostě není u mě ve veřejném zájmu. Já nebudu obhajovat tady 1% lidí, který si za svoji budoucnost vyberou nějakou aktivistickou práci, notabene, která mně se nelíbí. Já přece nemůžu říct, jasně, až se změní zákony, protože tady prostě několik lidí z LGBT komunity má pocit, že ten zákon je tvrdý. Ale to by mělo říct snad 50, třeba 55% žen v České republice. Ne 1% aktivistů oblečených v duhových vlajkách, kteří v podstatě ty rodiny nebo takhle ty děti biologicky ani nevytváří. Tak kdo potom má větší právo do něčeho hovořit? Kdo může říct svůj názor? Já ten názor říct můžu a já ho říkat budu. A absolutně mě nezajímá to, jestli někomu se to líbí nebo nelíbí. Když se to někomu nelíbí, tak ať s tím nesouhlasí, ať to neposlouchá, ať se mnou nebaví. Ale to je tak úplně všechno, co s tím může udělat. Tak, tady probíhá velice živá diskuze. Já jsem teda netušil, že se na tomhletom tématu trošku seknem, ale tyhle ty zprávy ideologicky přeskočím, protože ten člověk, co nám píše, tak píše, to není žádná ideologie, jen jsem tu vaší v uvozovkách logiku dovedl do důsledku, pokrytci. My nejsme pokrytci, protože my se aspoň představíme a napíšeme a uvedeme svoje jméno. My jsme veřejně viditelní a známí. Pokrytec je člověk, který vypisuje tedy už vulgárně a ani se nepodepíše, ale dobře, já tohle to pominu. Ideologie to je. Ideologie to je, protože samozřejmě to, co se vyžaduje od těch aktivistů, jak to správně řekl Jirka, tak to jsou legislativní změny na základě pouze ideologických nějakých přání nebo ideologického vidění světa. Každý stát a Česká republika tomu není výjimkou, protože o tom mluví i naši politici, tak se potýká s nízkou porodností, už jsem to zmínil. A v zájmu každého státu je, aby ta porodnost byla alespoň vyvážená, někdy třeba i o trochu vyšší. Za prvý je to zaručuje ekonomickou stabilitu státu, za druhé to zaručuje skutečnost, že nemusíme tady řešit potom nějaký migrace z důvodu levné pracovní síly a podobně. No a samozřejmě já si myslím, že je v zájmu každého jedince a každého člověka, aby řekněme, ta porodnost a to pokračování té společnosti v tom daném státu prostě pokračovalo přirozeně. Nikoliv nějakými umělými náhražkami, na kterých budou vydělávat jenom vlivné silné skupiny. Neziskové organizace, jak jsem říkal, ty různé lobby, ať už je to farmaceutická lobby, ať už je to transgenderová lobby, ať teď myslím ty nemocnice na ty přeoperace a na ty operace, transoperace a tak dále a tak dále. Už jsem o tom mluvil milionkrát, takže se tím fakt nechci zabývat. Každopádně
Jo, mimochodem, Jirko, jak jsi mluvil o Green Dealu, tak samozřejmě na celý té zelené politice víme, kdo vydělává, tam jasně vedou cesty přes neziskové organizace ovládaný, přímo ovládaný tím BlackRockem, Vanguardem a těmahle s těma obrovskýma firmama v Německu už se to provalilo. A tady ještě jedna SMS-ka. Teď tvrdíte, že máte stejný právo se vyjadřovat k potratům jako transvestita, ale ještě před 15 minutami jste tvrdili, že on to právo nemá. Už se těším, až budete mít pořad v archivu a udělám z něj krásný sestřih vašich protimluvů. Já jsem neřekl, že na to nemá právo. Poslouchejte pořádně. Já jsem řekl, že to považuju za bizár, že tady člověk, který je tedy transgender, tak jezdí s českou ženskou lobby, nebo bude jezdit s českou ženskou lobby po republice na potratovém turné. Já jsem neřekl, že na to nemá právo. Právo na to má. Ovšem, co je tady sporný, tak oni to dělají za podpory médií a za peníze daňových poplatníků. Kdežto my, když jezdíme nebo budeme chtít vyrazit někam mezi lidi, tak pouze za svý. A to je to pokrytectví, ale z vaší strany, nikoliv z té naší strany. Ať si říkají, co chtějí, ale ať jsou ta pravidla nastavená přímo úměrně. Samozřejmě všechno tohleto je součástí toho zázraku té průmyslové, čtvrté průmyslové revoluce, jak to nazývají v Davosu, spadající pod agendu udržitelného rozvoje, kterou tedy bohužel k ní nás upsal Sobotka, podepsali ji všechny státy členské OSN, ale jediná Evropská unie se je snaží plnit, a to na silu a přes odpor velké části nebo většiny občanů, doslova a do písmene jiné státy. Ty si z toho jenom něco vyberou a jinak na zbytek kašlou, protože stále upřednostňují svoji vlastní prosperitu a ne, aby tady odváděli, protože ta agenda udržitelného rozvoje neslouží k ničemu jinému, než, nebo ona slouží i k jiným věcem, ale zejména k tomu, aby vyváděla obrovské sumy peněz ze státních rozpočtů přímo do těch velkých mezinárodních organizací, odkud potom kam plynou. My ani sami nevíme. A zajímavý je, vážení a milí posluchači, určitě si pamatujete na covidovou hysterii a na to, jak Evropská komise proti pravidlům Evropské unie si vzala těch půjčku těch 700 miliard euro na takzvanou post-covidovou pomoc nebo post-covidovou obnovu. Tak. A představte si, že je to tak 2 měsíce dozadu, kdy Evropská komise přiznala, že peníze z toho fondu sice mizí, ale že oni ani nevědí kam a už vůbec ne na jaké účely. A my za tuto půjčku jako Česká republika, tak my za ní taktéž ručíme. Takže tohleto je politika, která je zlodějská, je naprosto zkorumpovaná a je to politika, která prostě musí skončit. No a když už teda jsme se bavili o té migraci, Jirko, tak já tady jenom tomu posluchači nebo posluchačce, co nám tady tak pěkně píše, tak máme tady novinku. Finsko totiž chce zastavit neoprávněné žadatele o azyl hned na hranicích, kde finská vláda připravila návrh zákona, který by umožnil zastavit migranty na hranicích a odepřít jim vstup do Finska i azyl.
Finská vláda už loni na podzim uzavřela všech 8 hraničních přechodů s Ruskem. Kontrola téměř 1400 kilometrů dlouhé společné hranice však není bezproblémová. Helsinky byly nuceny uzavřít hranice poté, co se na přechodech objevily stovky migrantů ze zemí třetího světa, kteří požadovali azyl. Ani pohraničníci, ani finské imigrační a azylové úřady nebyly schopny nápor zvládnout. Mnoho lidí vstoupilo do země bez povolení a buď se skrývají, nebo cestovali z Finska přes Švédsko do jiných zemí Evropské unie. Kam? Samozřejmě hlavně do Německa. Finská vláda nyní vypracovala návrh zákona a v nejbližší době ji předloží parlamentu k hlasování. Tento návrh potom stanoví, že migranti jakéhokoliv druhu mohou být zastaveni na hranicích a může jim být odepřen vstup i azyl. Podle zprávy portálu ILE budou v zásadě znovu otevřeny hraniční přechody do Ruska, nikoli však pro sociální a ekonomické migranty a žadatele o azyl. No a samozřejmě ty neziskové organizace, politické a propagátoři migrace, kteří jsou i ve Finsku zastoupeni, tuto legislativní iniciativu hlasitě kritizují a obvinují vládu z porušení několika mezinárodních dohod a dokonce i lidských práv. Tyto organizace však neposkytují žádné přesnější informace o tom, v čem toto porušování a údajné, tedy porušování lidských práv spočívá. No a v závěrem současný finský prezident Alexander Stubb ve středu návrh zákona obhajoval, citát, někdy jsou situace, kdy musíte přijmout opatření, která upřednostňují bezpečnost, řekl Stubb. A já jen dodám, kdo jste neposlouchali včerejší zprávy Geopolitan, tak policie německá vydala statistiky policejní a ty jasně ukazují prudký nárůst kriminality ve Frankfurtu nad Mohanem a například v Berlíně, kde ty statistiky obsahují zcela překvapivě rozdělení podle statusu, minimálně statusu tedy, a ti lidé bez německého pasu, abych byl korektní, tak páchají mnohem více kriminality, než páchají rodilí Němci. Do statistik nebyli zahrnuti cizinci s německým pasem. Takže tady je jasně vidět, že ta ilegální imigrace, zlegalizovaná ilegální imigrace, tak sebou přináší, tak jak to správně popisuje a jak to správně uvedl finský prezident Alexander Stubb, velká bezpečnostní rizika. Takže to jenom tedy, abych ještě doplnil to vyjádření nebo tu reakci na tu SMSku. Tak a tohleto to se vám bude určitě líbit, protože Hamburg, který má taky progresivní rudozelené vedení, nebo můžeme říct i vládu, protože je to i spolková země, tak Hamburg teďkon chce nuceně ubytovat takzvané uprchlíky v nevyužívaných nemovitostech. To znamená, ubytování proti vůli majitelů je možné. Úřady budou mít přístup do všech místností, bytů a nemovitostí, aby mohli úředně zkontrolovat, zda někde a někam lze několik pokojů poskytnout žadatelům o azyl. A nejde jen tentokrát, už nejde jen o prázdné nemovitosti. Jestli si pamatujete na doby tedy socialismu, tak tam taky nějak fungovalo to, že když jste měli rodinný barák a měli jste tam
volnej pokoj nebo volnou jednotku, tak jste museli tam poskytnout ubytování jiným lidem, tak tohle to je v podstatě úplně stejné. Pořád se točíme dokola ty nápady. Nejsou žádnou novinkou, jen se to postupně všechno vrací. Bohužel vrací se jenom to špatné, nikoliv i to, co bylo dobré. Takže to jenom pro doplnění. Tak Jirko, jestli chceš na to reagovat, že by nás tohle tady taky někdy čekalo? Tak my uvidíme hlavně, co nás čeká a nemine, že jo, ale mě furt jakoby baví ty teda bizarní SMSky, který jsem teda neviděl, nečet, tak jako trošku jsem jako nad tím i jako přemýšlel, jestli jsem neudělal něco fakt jako hroznýho. Já myslím, že ne, protože oni mají právo o tom hovořit, oni mají právo ten aktivismus dělat, nikdo jim ho nebere, nevšiml jsem si, že by někdo napadal nebo nějakým způsobem zakazoval tyhle ty jejich aktivistický bizarní události, to se asi nikdy podle mě nestalo. Stejně tak jako si myslím, že by se stát rozhodně nemělo, že by stát jako subjekt měl takovouhle aktivistickou agendu financovat. Ať je to aktivismus jakýkoliv jiný. Když se podíváme třeba na nějaký Greenpeace a tak dále, tak ty jsou financovaný různýma darama většinou, povětšinou. Rozhodně na ně nepřispívá stát 16 miliardama, jo, a svoji agendu dělají, bych řekl, jako velice, velice dobře a profesionálně. Na rozdíl teda od tady té směsice různých lidí. Jo, takže to je tak asi všechno. Jako právo má každý téměř na všechno. Jo? Jasně. Nebo respektive na to, co není zákonem zakázáno. Takže... No, oni nás chtějí právě zákonem zakázat a to zejména Brusel, protože se jim to nelíbí, nicméně. To je právě to pokrytectví. To je právě to pokrytectví z jejich to strany. Jako, když zloděj běží a křičí chyťte zloděje. Mm. To je jako stejný bizár jako ty demonstrace prostě. Přesně. Nebinárních lidí za práva na potrat. Jo, přesně to... tak. Tak, já jsem posluchačům slíbil, ale že jim tady přetlumočím tu zprávu z Veltu. A ta zpráva je trošku delší, takže ji určitě poslouchejte. Nicméně teda, jak říkám, mě z ní vstaly vlasy hrůzou na hlavě. Deník Die Welt zveřejnil článek s nadpisem Jak malá Česká republika realizuje velký muniční plán. A uvádí se zde, že Ukrajina nepotřebuje nic jiného než dělostřeleckou munici. A česká iniciativa nyní nabírá na obrátkách, mohla by skutečně přinést zvrat v ruské agresivní válce. Původ nábojů by však měl zůstat záhadou a podle deníku Die Welt tedy zcela záměrně. No a teď... Tady samozřejmě Die Welt popisuje to, jak Rusové jsou strašně zlí a tak dále, takže prosím vás, berte to tak, že ten článek napsal mainstream. Rusko tlačí Ukrajinu na hranu, ale Evropa a USA dostatečně nepomáhají. Kyjev naléhavě potřebuje dělostřeleckou munici, příslušné zásoby těchto granátů rozhodnou o vítězství a porážce v této válce. Německý deník Die Welt teda je přesvědčen o tom, že granáty a dělostřelectvo tedy válku nad Ruskem vyhraje. Ve Washingtonu však nové dodávky uvízly v kongresu, o tom jsme se bavili, ten nepovolil těch dalších, tuším, to bylo 50 nebo 60 milionů dolarů a EU je příliš pomalá a rozpolcená, než aby dostála svým slibům ohledně čerstvých nábojů. No,
Česká republika rozpolcená není, pardon, nebudu hovořit o České republice, budu hovořit o Fialově vládě a prezidentu Petru Pavlovi. Ti rozpolcení nejsou. Ti to mají nalinkováno a nasměrováno zcela přesně. Zatím totiž podle deníku Welt je největší nadějí Západu iniciativa země s 10 miliony obyvatel, a tou je Česká republika. Ta by mohla obstarat až 1,5 milionu dělostřeleckých granátů, jak uvedl ministr zahraničí Lipavský v rozhovoru pro agenturu Bloomberg. A doslova tam řekl: můžeme obstarat mnohem více, než jsme na začátku předpokládali. V rámci plánu, který je znám od února, hovořil prezident Petr Pavel již dříve o 800 tisících nábojů. Jde o to, aby Česká republika hledala dělostřeleckou munici ve světě. Evropské státy financují nákup nábojů, které jsou pak dodávány na Ukrajinu. Podle dosavadních zpráv iniciativu podporuje nejméně 18 zemí, kromě Kanady se zapojily pouze evropské státy, včetně Německa. Takže Kanada a některé evropské státy tedy iniciativu Petra Pavla a Fialovy vlády podporují, zbytek na to kašle. Spolkový ministr obrany Boris Pistorius prohlásil, že Německo bude financovat 180 tisíc dělostřeleckých granátů. A pozor, náklady na německou splátku německá vláda zatím vyčíslila v řádu trojciferných milionů. Přesnou částku však neuvedla. No a tady se bavíme o milionech v eurech, ne v korunách. Lotyšské vládní zdroje ve středu uvedly, že pobaltská země bude financovat 2000 granátů v hodnotě 7 milionů eur. To by odpovídalo ceně 3500 eur za jeden granát. Podle dřívějších českých vyjádření by však průměrná cena jednoho granátu činila pouze 1800 eur. Při ceně 1800 eur by celková hodnota iniciativy činila 2,7 miliardy eur. Při ceně jednoho projektilu 3500 eur by to bylo 5,3 miliardy eur. A za Českou republiku to zaplatí kdo? Samozřejmě opět daňový poplatník. Zajímavý je ale pokračování nebo to pozadí. Nejpečlivější střeženým tajemstvím je původ projektilů. Státy zapojené do iniciativy totiž tvrdí, že dodavatelské země nechtějí být vnímány jako ty, které podporují Ukrajinu. Jsou však zcela připraveny střely prodávat, pokud se to nedostane na veřejnost, teda ta jejich identita. A podle lotyšských vládních zdrojů jsou možnými dodavateli pouze Turecko a Indie. Italský vojenský bloger Tomasi Tejner, který je dobře informován o válce na Ukrajině, pro deník Die Welt potvrdil, že podle jeho informací je mezi dodavatelskými zeměmi i Indie. Tejner rovněž jmenoval Egypt, Thajsko, Vietnam a Argentinu jako podezřelé dodavatelské země. Z České republiky se dozvěděl, že jde o munici ze všech kontinentů. Experti rovněž zmínili země s velkými zásobami staré sovětské munice, včetně Albánie, Bosny a Hercegoviny, Ázerbajdžánu a Egypta. No a téměř ve všech případech se jedná o země, které se ve válce na Ukrajině staví mezi Západ a rusko-čínský blok a chtějí rozšířit své geostrategické mocenské postavení prostřednictvím politiky, kymácením se mezi oběma póly. Česká republika jim v tom hraje naprosto skvělýho, užitečného idiota. Dalším argumentem ve prospěch Turecka jako dodavatelské země je, že v poslední době zvýšilo výrobu dělostřelecké munice se standardem NATO 155 mm, která bude pravděpodobně tvořit většinu české iniciativy. Na druhé straně
Jihoafrická republika má největší zbrojní průmysl v Africe a německý výrobce Rheinmetall je zde také zastoupen společným podnikem. Dodávky do Jihoafrické republiky se však zdají být méně pravděpodobné. Vláda ovládaná prokremelskou stranou ANC již loni zablokovala vývoz do Polska. Pravděpodobnější je zapojení Indie, která se důsledně staví mezi obě strany ukrajinské války, nebo z Jižní Koreje, která je již pevnou součástí západního proukrajinského bloku. Seoul již loni spolupracoval s USA na zaslání 300 tisíc nábojů na Ukrajinu. A Jižní Korea chce touto podporou čelit i severokorejským dodávkám do Ruska. Šéf zahraniční politiky EU Josep Borrell již na začátku února naznačil, že by Jižní Korea mohla být dodavatelem naléhavě potřebných granátů. Borrell ani Evropská unie však v české iniciativě nehrají žádnou roli. Praha ji spíše spustila, aby napravila neúspěch zemí EU při obstarávání munice. Na začátku roku 2023 Evropská unie slíbila, že do konce března 2024 pošle Ukrajině milion dělostřeleckých granátů. Tento vysoce symbolický krok měl také ukázat, že Evropa je schopna jednat a je relevantní v otázkách obrany. Jenže termín vypršel a členské státy poskytly Ukrajině pouze polovinu slíbených nábojů. Citát: teď by bylo opět lepší, kdyby to byly evropské peníze a kdyby to byla evropská iniciativa, jak tvrdí lotyšské vládní kruhy. Ale když to nemůže udělat EU, tak je dobře, že to dělají Češi. Já chci jenom tady potvrdit, že skutečně Evropská unie toto udělat nemůže, protože to jednoduše udělat nesmí, protože jí to zakazují smlouvy. Francie původně trvala na tom, že munice pro iniciativu EU by měla být nakoupena pouze v Evropě. Poté nějakou dobu trvalo, než uzavřela rámcové dohody s obrannými společnostmi. Když byly dokončeny, několik států EU se od projektu distancovalo. Zaváháním stály i partikulární zájmy. Konec konců všechny objednávky munice v rámci iniciativy směřovaly na Ukrajinu. Někteří šéfové vlád však chtěli doplnit i své vlastní omezené zásoby. Česká republika měla tohoto představení plné zuby. Nechápu, proč deník Die Welt píše Česká republika, ale dobře. Já upřesňuji, že je to vláda Petra Fialy a jejich prezident Petr Pavel. Vyslala tři vysoké vládní úředníky do světa, aby našli novou munici v zemích mimo Evropskou unii. Měla to být zcela tajná operace. Pak ale český prezident Petr Pavel navštívil Mnichovskou bezpečnostní konferenci. Nálada tam byla tak sklíčená a víra v úspěšný ukrajinský odpor tak malá, že se hlava státu spontánně rozhodla iniciativu své země zveřejnit, aby vyslala signál, že zvrat ve válce je stále možný. Jako dlouholetý předseda vojenského výboru NATO, který sdružuje všechny šéfy ozbrojených sil, má Petr Pavel podle deníku Die Welt vynikající kontakty. Kromě toho má Česká republika ve svých skladech pravděpodobně stále sovětské zásoby. Podle výzkumu českého časopisu Respekt pomohl i domácí obranný průmysl, který má taktéž globální sítě. Výrobce zbraní CSG, Czechoslovak Group, drasticky zvýšil svou produkci. Podle vlastních údajů tvoří zhruba čtvrtinu evropské kapacity na výrobu dělostřeleckých granátů, s jakým překvapením ráže 155 mm. Rusko má v současné době, pokud jde o munici, převahu přibližně 5:1.
Dodatečných 1,5 milionu nábojů pro Ukrajinu by podle deníku Die Welt mohlo změnit dynamiku na bojišti. Britský geostrategický think tank Rusy odhaduje, že Rusko letos obdrží přibližně 4 miliony nových nábojů, z nichž přibližně polovina bude podle odhadů pocházet ze Severní Koreje. Citát: naše iniciativa již Ukrajině pomáhá. To řekl ministr zahraničí Lipavský v rozhovoru pro agenturu Bloomberg, protože vědí, že bude zajištěn přísun munice, změnilo to jejich pohled na využití současných zásob. Podle českých zdrojů by první náboje měly na Ukrajinu dorazit, víte kdy? V červnu. I zde však hodně záleží na detailech. Jsou věci, které mohou vše změnit, to tvrdí lotyšské vládní kruhy. Například některé země mají při vývozu zbraní velmi rozsáhlou byrokracii, což by mohlo nějakou dobu trvat, což znamená, že některé náboje nedorazí v řádu týdnů, ale měsíců. No a nejdůležitější otázku, kterou Die Welt nakonec klade, tak zní, jsou evropské státy připraveny na nákup granátů zaplatit? Munice pro obrat ve válečném dějišti existuje. Nyní je čas rozhodnout, zda spojenci udělají vše, co je v jejich silách, aby Ukrajinu v případě nouze zachránili. Tak, Jirko, hned ti dám slovo. Mně z tohohle toho článku vyplývá jediné. Za prvé se potvrdilo to, před čím se varovalo před prezidentskými volbami v České republice. Blížíme se dle mého názoru k tomu, že Petr Pavel nás zatahuje velmi nebezpečně do válečného konfliktu. A proč si to myslím? Protože v momentě, kdyby se opravdu podařilo takové množství munice na tu Ukrajinu dostat, a plus teda vyslat personální kapacity z Evropské unie, tak by ta eskalace byla naprosto nevyhnutelná. A myslím, že by byla dost drastická. A za druhé, tenhle ten článek jasně říká, a to v té své poslední větě, jsou evropské státy připraveny za nákup granátů zaplatit? Občanů České republiky se ani Petr Pavel, ani Fialova vláda ptát nebudou. Oni prostě ty peníze na to opět vydají. Takže to je za mě k tomuto článku všechno. Já si myslím, že větší komentář už nepotřebuje. Jirko, teď se k tomu samozřejmě vyjádří i nějakým způsobem ty. A vy už potom můžete, co Jirka domluví, použít náš studiový telefon a do studia nám i volat, co si o tomto myslíte právě vy. Tak Jirko, máš slovo a promiň, že jsem byl teďkon delší. No, úplně v pohodě. Já mám jakoby spíš problém s tím, že někdo chce válku vyhrát. Jo? Jako řekněme si na rovinu, že válka není řešení a válka je už prohraná vlastně tím, že vůbec začne. Jo? O to víc mě překvapuje ta podpora toho válečního úsilí. Já chápu, že jedna strana se přidá k jedný, druhá ke druhý. Jo? Myslím si, že v hokeji nebo ve fotbale tomu není jinak. Jo? Prostě jsou nějaký soupeři a jejich fanouškové fandí vlevo nebo vpravo. To je v podstatě jakoby jedno. Ale jako očekával bych teda od nejbožštějšího premiéra historii vlastně v historii České republiky, kterým je teda pan signalista Fiala, spíš nějakou Wunderwaffe, jo, jak se říkalo jako za druhý světový války, než zrovna dělostřelecký granáty, protože já si zrovna úplně nejsem přesvědčen a myslím si, že mám na to právo nebejt přesvědčen, že opravdu to není věc, není to zbraň, která by tuto válku vyhrát mohla. Jo, tady je potřeba si uvědomit, že tohle není rozsah nějaký malý zemičky s druhou malou zemičkou, že se tam nějak jako pobijou jako dvě mraveniště
a nějakým způsobem to skončí. Tady jako se absolutně nejedná ani o dělostřelský granáty. Jo, tady se jedná prostě o nějakou podporu, eskalaci a pokračování ve válce. Jo, jaký jsou ty důvody, to už každý musí jakoby uvážit sám, protože zbrojit jednu nebo druhou stranu je určitý riziko pro tu zemi. Jo, a teď je otázka toho, jestli ta země je schopná tohleto riziko podstoupit. Jo, bavme se třeba dobře z historického hlediska, tak v protektorátu Čechy a Morava, konkrétně třeba v Plzni, tak se vyráběly různý vozítka, jo, různý součásti prostě jakoby německý armádě, jo, prostě nějakým způsobem se pomáhalo tomu válečnímu úsilí a budeme se bavit, jestli to bylo nucený, nebylo to nucený, to není teď vedlejší. A pak přišlo třeba jakoby bombardování. Jo, ale zase na druhou stranu nevěřím tomu, že by dneska k něčemu takovému došlo, že by to byla jakože odplata za pomoc při válečném úsilí. Jo, já samozřejmě vidím ty masmediální nebo mainstreamový v podstatě desinformace o tom, že se máme připravit na válku, že Českou republiku napadne Rusko. Jo, oni jsou prostě v podstatě o tom bytostně přesvědčení a tak nějak jako v tom strachu jako žijou. Jo. A já si myslím, že to není úplně pravda. A myslím si, že hlavní zájem České republiky by mělo být to, aby v podstatě zavládl mír. Jo? A nemyslím jakoby nějaký podřadný vítězství nebo podřadná dohoda nebo cokoliv jiného. Jo? Na tom jednání samozřejmě by musely být obě dvě strany a nějakým způsobem si vzájemně vyrovnat a říct si, co jsme si, to jsme si a nějakým způsobem to ukončit. Já chápu, že dnes a i do budoucna tam je prostě obrovský příkop, obrovská díra, která prostě bude trvat generace, než se zacelí, jestli se vůbec někdy zacelí. Ale opravdu prohlubování tohodle příkopu, ať to jsou dodávky zbraní, to je jedno, jestli levý nebo pravý straně. Jo, je tady prostě nějaká skupina zemí, která podporuje levou, pak je tady skupina zemí, která podporuje pravou, ať finančně nebo materiálně. Ale to nejdůležitější je to, že nikdo z těch fanoušků takzvaných, tak prostě neřeší ten mír. Jako nějakým způsobem to ukončit a nějakým způsobem přestat se dál vraždit mezi sebou. Jo? Což si myslím, že by měl být hlavní zájem. Že? Já jsem, Jirko, v šoku z pár věcí. Za prvé, že Petr Pavel a Fialova vláda samovolně, sami od sebe iniciovali tuhletu akci zbrojení. Ano, Evropská unie jako taková to opravdu legislativně udělat nemůže, ale dokonce ani nesmí, jak jsem říkal. Nicméně tady vidíme, proč musel Petr Pavel vyhrát prezidentské volby. Protože v čem má Die Welt pravdu, tak v tom, že on ty zkušenosti a ty konexe má. Jo, když byl, on se teda říká generál NATO, ale když byl v tom NATO. Tak to mají pravdu, tak je má. Ale já to považuju za vysoce rizikový. A to jak bezpečnostně, tady se možná my dva neshodneme, ale to jak bezpečnostně, tak zejména ekonomicky. Protože kdo na tom vydělá? No vydělá na tom samozřejmě, jak bylo zmiňovaný třeba Turecko, od kterého se budou ty granáty nakupovat. A kdo to zaplatí? Daňovej poplatník.
A odkud ten stát ty peníze, nebo Fiala, ty peníze na to vezme? No, zase ze zvýšení daní. Já jsem úplně... Takže to je první věc, ze které já jsem jako v šoku. Druhá věc, která mě tam šokovala, tak je ta, že původně tato iniciativa, tato akce měla být tajná. To znamená, měla být neveřejná, měla být provedena za zády občanů České republiky a za zády občanů celé Evropské unie. Já to považuji za naprosto skandální. Jo? Tady teda Petr Pavel to propálil na té Mnichovské bezpečnostní konferenci, takže to tajný není, ale že to původně vůbec tajný být mělo, je naprosto něco neuvěřitelného. A za třetí, co mě tam teda opravdu jako hodně zarazilo, tak je to, že vlastně je fakt, že ale to už se netýká České republiky, že ty země, které jak ten deník Die Welt píše, tak se kývají mezi tím ruskočínským, řekněme, uspořádáním nebo svazkem a mezi tím západem, tak že tyhle ty země jako na toto přistoupily. Jo? To je pro mě docela takovým velkým překvapením. Nicméně se tomu nedivím, protože na zbrojení se vydělávají neuvěřitelné peníze. To je jasné. A když v tom vidí jistý ekonomický potenciál, tak hold to udělají. No, ale paradoxně, jo, že ti do toho skáču. Ne, určitě. Tak třeba jako vzhledem tomu, že máme dost silně rozvinutý zbrojařský průmysl, vydělává se na tom hodně peněz od doby vlastně tohohle konfliktu na Ukrajině, tak v podstatě tyhle ty firmy zbrojařský tak nepodlíhají windfall tax, ale jo, myslím válečnou daň, samozřejmě sektorovou, tak tyhle ty firmy nepodlíhaly této daní. Jo, naopak, jako podlíhal tomu ČES, třeba podlíhaly tomu banky. A v podstatě, kdo to jiný zaplatil než klienti? Tady, když by byl teda postihnut tou sektorovou daní i zbrojní průmysl, no tak by to museli zaplatit zákazníci, tudíž strany toho konfliktu. Jo, takže teď zase vidíme to, že vláda je schopná skasírovat velký sektorový firmy, který takzvaně vydělali teda na té situaci na Ukrajině, ale není schopná v podstatě skasírovat firmy, které se živí zbrojením. Jo, takže něco mi tam nesedí. Jo, já si myslím, že asi většině přemýšlivých lidí. Jo, proč zrovna váleční daně nepodlíhají tyhle ty zbrojařské firmy, no, které tak... teda vykazují samozřejmě asi daleko větší zisk než před konfliktem na Ukrajině. Tak o tom jsme říkali několikrát, že vlastně od začátku tohohle z toho konfliktu, tak jedním z největších výherců nebo vítězů toho konfliktu jsou zejména americké zbrojařské firmy, protože ty evropské oni nemají takové ty kapacity, aby tu poptávku vůbec nějakým způsobem mohli z větší části nebo z nějaké relevantní větší části pokrýt. Máme tady dotaz od paní Evy. Píše, mám obavy odvodu synů do války. No, podívejte se, já... jsem v tomhle tom optimista. Ono totiž teď se hraje zcela evidentně o čas. My máme před sebou, a už je to jenom pár týdnů, volby do Evropského parlamentu. Tam dojde z největší pravděpodobností, alespoň podle tedy těch průzkumů, k tomu, že tihleti progresivisté, mezi které se řadí i váleční štváči,
tak výrazně oslabí. Oni nestratí tu většinu, ale ta většina už nebude nějak rekordní, takže minimálně se bude dařit jim ty, řekněme, plány zpomalovat a brzdit. Takže to je jedna věc a já věřím tomu, že i kdyby se v České republice tam vyslal kdokoliv, a já doufám, že tady už konečně lidi vezmou rozum do hrsti, tak ty klíčové státy jako Německo, Francie a další, takže tam pošlou, nebo že tam vyšlou jejich občané právě euroskeptiky. A za druhé se domnívám, že jakmile vyhraje volby Donald Trump 5. listopadu v USA, tak bude po bojích. My máme telefon, já ho vezmu, doufám, že nám funguje. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. A vydržte chviličku, prosím vás, nějak vás špatně slyšíme. A tak, zkuste hovořit. No, já vás zdravím, pánové, ono, třeba že BNN umérem. Chci vám jenom říct jednu věc, to bude největší tunel a zlodějina na světě. Ano. Protože když si to vezmete zpátky pár měsíců, tak byly peníze, že jo, ty šly od někud někam, že jo, ale Ukrajinci náboje nedostali, pak se stěžovali a pak nakonec se zjistilo, že to nějaká kampelička a nevím co všechno, že jo. Mhm. To je jedna věc, takže tady je to tak utajený, že nikdo neví, odkud ty náboje budou, ale hlavně, když na ní budeme mít dost peněz, že jo, dostaneme ze všech možných států a podobně. To je jeden takovej můj názor, největší zlodějina na světě a docela by mě zajímalo, kdo si z toho co urve. Věc a další věc, ještě stojí za úvahu, čím to chudáci ty Ukrajinci budou střílet, jako jo. Ano. Teda ty hlavně teda, to aby jim s tím ještě posílali taky hlavně k těm kanónům, jo. To není žádná sranda, jo. Ano. Pěkně a hlavně teda obrovský tunel to bude. Tak, já to vidím úplně stejně jako vy. Výborně. Tak jo, mějte se pěkně a pěkný Velikonoce a mějte se. Taky děkujeme za zavolání, hezké Velikonoce. Tak, já nevím, jestli jste to slyšeli pána, který teďkon volal, nějak nám tady trošku hapruje telefon. Nevím proč, ale já jsem ho slyšel. Pán uvedl, že to vidí jako obrovský tunel, další vyvádění peněz. Já s ním naprosto souhlasím. Já jsem skoro téměř přesvědčen o tom, že jakmile se dostane právě změní ten západní politický kurz, tak jak jsem říkal před chvílí, takže vlastně veškerý ty finance a veškerý ty takzvané investice do toho zbrojení, takže přijdou vniveč a zůstanou nám po nich opět jenom obrovské dluhy. Jirko, co si o tom myslíš ty? No já si o tom nemyslím nic jiného. Já se domnívám nebo ne domnívám. Já dokonce tomu i věřím, že bohužel jakoby většina těch prostředků, ať jsou teda bohulibí nebo nejsou bohulibí, tak stejně jakoby skončí v rukách nějakých překupníků, obchodníků ze zbraní. Jo, to jsou prostě třeba i historické postavy, které opravdu existovaly a některé ty filmy, konkrétně třeba obchodník ze zbraněmi, tak je jasná jakoby ukázka, jak tenhle ten biznis v podstatě funguje. Jo, tady prostě se najmou nějaký nákupčí, který někde podobným způsobem prostě seženou zbraně, nějakým, jo, ty granáty nebo to skání a jo, a prostě nakoupí levně, dráž prodaj, jo, než se to dostane k ním, bude těch granátů tolik, nebo jich bude půlka mezi tím, jo, druhou půlku si někteří jakoby po cestě ještě rozeberou mezi sebou, pak to zase vykoupí nějaký jiný obchodník, prodá to zase jinam. Jo, prostě takhle jakoby kolečka tohodle v vozovkách biznisu, tak jsou takový, že častokrát vypadnou. Prostě hodně těch koleček po cestě tak různě vypadne a pak si zjistí, že vlastně těch koleček tam bylo třeba jenom desetina. Jo,
z těch původních, které teda byly zaplacený. Takže takhle to vidím. A co se týká paní, tak já nevěřím tomu, že by měli jít u nás muži jako k odvodu. Jo? Nevěřím tomu, že nějaká takováhle situace nastane. Já chápu, že jsou určitá bezpečnostní rizika. Chápu, že ve světě se prostě děje něco neobvyklého, co se dlouho nedělo. Nicméně já bych teda konkrétně tak teď zachoval jakoby klid, jo. Protože to je přesně to, co my potřebujeme. My nepotřebujeme podléhat nějakému tlaku, ať to je mainstream, ať je to vláda, ať je to třeba Rusko, nebo ať je to Ukrajina, to je úplně jedno. Jo, my musíme jakoby řešit tu věc střízlivě. To znamená, pak, když nechceme se dostat do konfliktu, tak nesmíme ten konflikt podporovat tím, že do něj přiléváme oheň. Ale naopak, my ten konflikt chceme vyřešit, aby ty země si ten konflikt vyřešily a netahali do toho jiný. Protože pak toho zneužívají právě další mocnosti, jako je Čína, jako je Indie, jako je třeba i to Turecko. Protože to není poprvé a není to naposled. To Turecko opravdu se točí v podstatě v tom kolečku mezi těma stranama a různě za určitý ústupky, za určitý výhody, za určitý obnosy, tak v podstatě jakoby podporujou jednou levou stranu po druhý pravou. Jo, prostě je to velká hra, je to globální hra. Jo, a ta prostě nemá pravidla. Přesně tak. Jirko, máme tady další telefon, já doufám, že nám to bude fungovat. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím všechny posluchače Rádia Vysočina. Dobrý večer. Přejmenoval hnedka. Máme Vysočiny. Mm-hmm. A já chci reagovat trošičku na něco jiného. Mě právě jsem čet článek, nevím teda, co na tom je pravdy, že v Německu teďkom nějaká firma, teďka si nespomenu na jméno, vlastně dostala demoliční výměr, nebo že zahájila demolici jaderných elektráren. Jo, jo. Takže vlastně tam už to vlastně není jenom odstavení, ale už vlastně rovnou demolice, takže vlastně my tady budeme stavět za drahý peníze a v Němci to budou vlastně kůrat, jo. Tak nevím, co na to řeknou Němčí občané. Je to tak, já jsem měl včera hodně dlouhou zprávu, týká se to jaderný elektrárny v Bavorsku Izár 2, a protože tahleta stávající spolková vláda už ví, že příští volby půjde od válu, prostě, že se tam nedostanou, tak oni nejen, že nechali ty jaderné elektrárny vypnout, ale do konce toho jejich volebního období je právě nechávají teďkon demontovat a bourat. Ta jaderná elektrárna Izár 2, tak já jenom připomenu, že ta zásobovala 3,5 milionu lidí, nebo dokázala zásobovat 3,5 milionu lidí elektrickým proudem. Elektřinu vyráběla za 4 centy na... teďko myslím, že na kilowatt hodinu, nebo jak se to počítá, a hlavně, co je důležitý, tak jako náhradu za Izár 2 teď Bavorsko potřebuje 1500 větrných turbín a k tomu navíc 3 plynový dodateční elektrárny, který to nevyrábí za 4 centy, ale za 40 centů, protože je to samozřejmě drahý. Takže úplně německá vláda ta v té destrukci naprosto pokračuje, máte pravdu, a jak říkám, do konce volebního období chtějí vlastně ty nejmodernější elektrárny na světě a v podstatě v poměru cena výkon a čas i nejvýkonnější elektrárny jaderný na světě, tak je chtějí úplně zničit a zlikvidovat, aby byly do budoucna v podstatě už nepoužitelný. Je to něco, co prostě normální člověk nepochopí, a jak jste se ptal,
tak Němci samozřejmě zuří. To, protože drtivá většina Němců už potom, co bouchla kdysi ta Fukushima a Merklový vláda, jak udělala tu hysterii a Atomkraft, Nine Danke a všecko zavřít a zrušit, tak už otočili úplně, když vidějí ty ceny, ty zelené energie, toho zeleného zázraku, který jsou mnohonásobně vyšší. Takže ti samozřejmě drtivý většiny jsou proti tomu, ale neudělají s tím vůbec nic, protože bavorská vláda dala zelenou k té demolici a ta demolice té jaderné elektrárny už se započala. Přitom, a to je jenom poslední dodatek, tato spolková vláda slíbila, že tyhle ty jaderné elektrárny, těch 8 posledních jaderných elektráren a minimálně tedy ty 3 úplně poslední, které vyply tak nebo odstavily, takže zůstanou v takzvaném pohotovostním režimu, ale ani to nedodrželi a jak sám správně říkáte, tak je prostě likvidují. Já právě, že když se vrátím k té Fukušimě, teda nejsem teda úplně odborník, ale trošku jsme se o tom učili ve škole, tak já si osobně myslím, to je můj takový názor, že ta Fukushima vlastně, tam byl problém, že oni šli vlastně tam hodně systém. Hodně, ano? Já vás, no trošku se nám ztrácíte, povídejte. Že tohle, že tam vlastně na tu elektronizaci, jo, že oni všechno vlastně dělali tím způsobem, že to všechno zautomatizovali na systém přes počítače a podobným systémům, který jsou závislí na elektrice. Že vlastně tam to, co se třeba děje v teplárnách, třeba v České republice, kde se ještě zachovávají na chladicích okruhách vlastně, oni se tomu říká lidové parničky, že jsou tam parní stroje, které vlastně dokáží při výpadku proudu zachránit ten kotel před destrukcí. Což osobně myslím, že tý Fukushimě to tam chybělo, protože kdyby to tam bylo, tak ty parničky můžou jet i pod vodou. Vlastně, když by byla pára, tak ty vlastně, protože reaktor by vyráběl páru, ty parní stroje by dodávaly, ty poháněly čerpadla a vlastně ten chladicí okruh by se uchladil. Bohužel si myslím, že tam šli novodobou cestou, nepočítali vůbec s tím, že by se něco takového vůbec mohlo stát. Ono taky, že jo, Japonsko je to vyspělá, velice vyspělá země, takže myslím, že proč? Prostě si řekli, jo, tak tyhle už starý věci už tenka dávat třeba nebudem, že už ani to třeba ani na to neuvažovali, jo. A tam jsem to, si myslím si, toho mýho takového pololaického názoru, si myslím, že jsem to tam jim chtěl. To bylo ohledně té Fukushimy, ale co si myslím ohledně těch jaderných elektráren v Německu a vlastně dnešních navýšení nebo nenavýšení ten v České republice, či lépe řečeno těch regulačních poplatků, tak vlastně si myslím, že teďkom ty dodavatele snižují cenu, ty distributorské firmy snižují cenu ty silové elektřiny, ale dnešní vláda, nevím jestli na popud Německa nebo kohokoliv, nevím, ale zvedla regulační poplatky. Tu regulovanou složku. Takže vlastně lidi teďkom vlastně někdy platí víc nebo stejně, neplatí o tolik, než když by to udělali někdy jindy, to navýšení těch regulačních poplatků, protože je to celkem docela dost cena šla třeba u plynu dolů a vlastně ty regulační poplatky, to vlastně cena té regulované složky to dotáhne zpátky, ne-li to trošičku překročí. Ano. Takže otázka je, jestli to není příprava na to, že Německo zavře svoje atomovky nebo tepelné zdroje, jo, na ty fosilní paliva, že i ty uhelky,
a vlastně pak začne líst nahoru, jak teda cena elektřiny, tak cena plynu. Je to takový pololaický názor, že si myslím, že to je příprava na to, na tuhle tu situaci. Já si myslím, že ta vaše úvaha je naprosto přesná, protože tady je prostě zájem z těch lidí vytahat co nejvíc peněz, jako jak to jde a jak to půjde. Tudíž, a je to i logický, je to i logický. Mimochodem, jenom ještě k těm větrníkům, jo, tak jen doplním, že ty větrné elektrárny, který tedy německá vláda a ti pseudoekologové se k ním vzývají jak k bohům, tak oni za posledních 20 let prošli dost, řekněme, velkýma technickýma změnama a hlavně se mnohonásobně krát zvětšili. A představte si, že Francie teď díky tomu, že tyhle ty velký větrníky vydávají nadměrný hluk, který škodí lidskému zdraví, tak zastavila úplně všechny povolení na výstavbu nových větrných elektráren. Takže tam ve Francii se větrníky už stavět nesmějí. Takže to je jenom, to je teď nová zpráva, takže to je jenom pro doplnění. Já jsem ještě, když říkáte o těch větrných elektrárnách, tak tam ještě je to spojito s tím, ta elektromobilita, že vlastně jsem četl další článek o těch zvaných plug-in hybridech, že vlastně už, že to, kdo si koupí plug-in hybrid? Tam je otázka první. Firmy. Kdo s nima jezdí? Firmní řidiči, že jo? Ne tyhle nějaký soukromí cesty. A vlastně tam, že potřebují se dostat z bodu A do bodu B a potřebují se tam dostat za nějaký čas, takže to dobíjení je takový, že dobíjení, nedobíjení, takže se zjistilo, myslím, že dokonce v Německu, že vlastně ty plug-in hybridy se skoro vůbec nenabíjejí, že tam většina jezdí na benzín, ale ty firmy mají vlastně to, že si to koupili, ten plug-in hybrid auto, tak mají daňovou slevu. A vlastně, jo, že jsou ekologický, ale přitom vlastně jezdí na benzín. Jo, že, a na venek se tváří, jo, že ta firma, že ano, já jsem plně ekologická, já jezdím tady to, ale ve finále vlastně jezdí, ten řidič jezdí na ten benzín. Ano. Takže už potom z toho začíná být takový docela věc, taková docela neekologická záležitost, že vlastně tam se vozí ještě navíc ta baterka, která vlastně plus elektromotor, která vlastně zatěžuje ten spalovací motor svojí váhou. Tam je ještě jedna věc, teď se prokázalo, že vlastně ty elektroauta jsou škodlivější k životnímu prostředí, protože mají větší nebo rychlejší opotřebení pneumatik. To za prvé, je to právě daný tou těžkou vahou těch autobaterií, které sebou tahají. A ty pneumatiky se vyrábí samozřejmě z ropy. Takže to je jedna taková zajímavost a proto mně přijde úplně postavený na hlavu tedy v České republice, že třeba tyhle ty auta, zrovna tyhle ty auta, jsou osvobozený od těch dálničních poplatků. Jo? Přitom jsou mnohem těžší než normální auta se spalovacími motory. Jo? Ale to je prostě na další diskuzi asi a asi na jinou diskuzi. No. No samozřejmě. A ještě se chci, jak jste říkali o těch bytech, ne? Že tam můžou ty uprchlíci ubytovat. Tak si myslím, že to dřív se říkalo nadrozměrný byty. Ano. Byly to dřív. Jo, tak že to je ten systém. Když měl člověk nadrozměrný byt, takže dokonce byl nějaký zákon nebo vyhláška, už to nevím přesně, ale že mohli ho vystěhovat a přestěhovat do menšího bytu, protože potřeboval stát, potřeboval
nechal ten nadrozměrný. No a každopádně si myslím, že vlastně teďkom, jak je ten nový stavební zákon, tak vlastně tam na to tlačí, aby vlastně měli lidé pasporty nemovitostí, protože ty sami stavební úřady pořádně ani nevědí, jak vlastně ty domy vypadají. To jsou některé lokality, kde to třeba rozhodovali o tom městští radní a oni vůbec tu dokumentaci, ta dokumentace o těch domech vůbec není. Ono tam třeba je, ten dům stojí 100 let jo, a normálně se z toho platí daň všechno, jo. V katastru nemovitosti je to zanesený, všechno, že to stojí, ale oni nemají tam vůbec rozměry, nemají tam nic, jenom že tam je nějaká stodola, že si někdo zažádal nějakou, třeba 1920 po nějakou stodolu, ani tím, jináč tam není o těch stavbách na těch stavebních úřadech ani čárka, nic. Takže oni vlastně nevidí, co tam v těch nemovitostech je, takže na to ten stavební zákon, který už teda je, dneska taky má člověk tu stavební dokumentaci, ale není tam taková pokuta, ale teďkom to zvýšili na 400 tisíc, myslím, a že chcou, aby to lidé měli, i když lidé měli ten pasport té budovy, to, jak je nakreslený, co tam všechno je. Otázka je úplně, k čemu to je, jestli to je k tomuhle tomu účelu, aby se mohlo rozhodovat nebo více zdanit lidi to, že tam třeba ubytovat ty uprchlíky, aby prostě bylo kam ty uprchlíky z té Evropské unie rozmístnit. My máme celkem dost obydlí, že jo, v Česku. To je dobrá otázka, ale každopádně na závěr zůstává, že Německo je přeplněný, kapacity už jim minulej rok došly, oni přijímají další a další migranty, co k ním přicházejí a ty kapacity prostě nemají, takže ten tlak toho Německa bude hodně velký. Tomáši, mě tady zvoní další posluchači. Tak taky děkuju a mějte se hezky. Díky za zavolání. Naslyšenou. Tak já vezmu ještě jeden telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Milena z jižních Čech. Dobrý večer. Zdravím celé rádio i posluchače. Já teďko taky odbočím trošku od tématu. Já sleduju už dlouho za doby covidový případ doktora Fulmicha. Tak jsem si vzpomněla, že by se o tom něco mohl vědět, jak ten případ vyvíjí. Poslední dobou vyšlo jenom nějaké jeho prohlášení. Myslím, že je to ještě pořád z toho vězení. Jak se to vyvíjí dál, ale žádný podrobnější informace o tom nevím. Víte o tom něco? Vím, takže já vám můžu říct, že je to tak 14 dní, možná 3 neděle dozadu, kdy vyšla i na mainstreamu právě docela obsáhlá zpráva, která tedy pojednávala zaprvé o tom, že doktor Fulmich sám se vzdal té advokátní licence, takže on už není advokát. Máte pravdu, je stále ve vězení, je stále vyšetřován a soud teda momentálně prošetřuje ty takzvaný zpronevěry, kterých se měl dopustit, kdy teda tam měla snad jeho nějaká asistentka přeposílat peníze, snad 200 tisíc euro na účty jeho manželky, a tak mělo docházet k té zpronevěře. Ta obvinění se zakládají na svědectví Fulmichova bývalé asistentky, která toto potvrdila a v podstatě, ale k obvinění, tedy k odsouzení zatím nedošlo. Je to prostě stále ve stavu vyšetřování. Takže Fulmich je zavřený, licence se dobrovolně vzdal a to vyšetřování v podstatě pokračuje. Já si myslím, že tam na něj někdo ušel pěknou boudu, že mu možná i ten pas, co mu vlastně odebrali, když ho vystrnadili z toho Mexika,
tak bojí se něčeho, nějakého procesu, který on připravoval, tak se toho bojí, že jo? No, podívejte se. Já to budu mít v zítřejším vysílání. V Německu se totiž provalil, provalil teďkon další skandál. Nějaký německý, já jsem to ještě detailně nestudoval, ale nějaký německý soud musel, myslím, že nařídil Robert Koch institutu, aby zveřejnil ty závěry a doporučení, podle kterých se údajně řídila tehdejší Merkelová spolková vláda. To znamená na ty pravidla 3G a na ty lockdowny a na tyhle ty nesmysly. A byly zveřejněny teďkon dokumenty, který jasně potvrdili jednu věc, že veškerý tyhle ty opatření, který spolková vláda zavedla, tak byly nelegitimní a byly v podstatě nelegální, protože se neopírali o vědecký závěry, ale byla to svévolná politická rozhodnutí. Bohužel tam ten skandál spočívá v tom, že jsou tam uvedeny v těch dokumentech jména, kdo radil vládě a kdo vlastně vládě říkal, udělejte toto a udělejte tamhleto a proveďte tenhle ten krok a nařiďte lockdown a podobně. Tyhle jména jsou v těch dokumentech začerněny. A nyní, probíhá, řekněme, politický boj o to, aby ty dokumenty byly zveřejněny včetně těch jmen, protože to jsou lidé a pozor, struktury, které vlastně tahaly v pozadí za tou spolkovou vládou za nitky. Takže o tom budu mluvit i zítra. Dobře, super, děkuji, já si to zítra za to poslechnu. Děkuji, krásný večer. Děkuji. Taky, mějte se hezky. Perfektní rádio jste. Děkujeme a hezký Velikonoce vám přeji. Já taky všem a budu poslouchat zítra. Děkuji, naschledanou. Mějte se hezky, naslyšenou. Tak, Jirko, teď jsem mluvil dlouho já a posluchači, tak teď já máš zase slovo. Já něco píknu. Takže zdravím naše posluchače volající a zároveň taky přeju hezký svátky. Nicméně nějak jsem se zamyslel nad tou energetikou v Německu a vlastně jako mě pobavilo to, že v podstatě si tam chtějí vysázet nějaký větrníky, že jo, tím obestavit daleko větší plochu, v podstatě změnit v místě klima a tak dále daleko víc než jedna jaderná elektrárna. To byl jakoby jeden vtipný moment, že v podstatě ekologicky bych řekl, že to je možná ještě daleko horší situace. A druhý vtipný moment je to, že vlastně zvolili jako závěrný elektrárny ty plynový. Jo, protože ten vtipný moment je v tom, že až přijdou pak faktury za tu vyrobenou elektřinu lidem, tak si myslím, že se jim protočí panenky doslova a do písmene. Protože plyn zrovna není úplně levný zboží poslední dobou. Jo? V Německu sice to bývávalo, ale dneska už to taky není pravdou. Uvidíme teda, jak to bude v budoucnosti, ale já chápu, že oni nemají jako jinou možnost. Oni potřebují ty plynové elektrárny jenom z důvodu toho, aby vykryli ty obrovské výkyvy tady těch obnovitelných zdrojů. Jo? Takže je to velký problém a bude to v podstatě vždycky problém. Oni nejsou schopní bez závěrné elektrárny, která bude vyrovnávat ten výkon, v podstatě kdykoliv spustit jakýkoliv výroby z těch obnovitelných zdrojů. Jo. Ano, máš pravdu. To se bude samozřejmě týkat i nás a tak dále a my zaplať pán Bůh, tady máme ještě uhelné elektrárny a tak dále, kterými jsme schopní tohleto v podstatě taky dělat a ještě za v vozovkách rozumný peníze. Ale to je taky otázka, kdy nějaká vláda
zase něco jakoby buď to slíbí nebo neslíbí a udělá nebo neudělá. Jo, to, že v Německu to funguje tak, mě nějak nepřekvapuje, protože u nás to nefunguje jinak. Co říkala Fialová vláda, nebo vůbec, co říkali spolu před tím, než je občané zvolili a dali mandát v podstatě k tomu, aby zlikvidovali celou Českou republiku. Rozhodně tohleto nedoufali, nevěřili v to. Jo, věřili v tomu, že to bude opravdová pravice, že to opravdu povede k nějaký rozpočtový odpovědnosti, že to opravdu jde v uvozovkách jako v pořádku a spravedlivý a tak dále. A my dneska vidíme, že to není spravedlivý. Ta vláda stále jenom lže. Je namočená v různých skandálech. Jo, ať oficiálních, neoficiálních, ať vyřešených, nevyřešených. Prostě je toho strašně moc. Ta vláda není ekonomicky a finančně a rozpočtově už vůbec ne zodpovědná. Ta vláda rozhazuje peníze podle své libosti, ale ne podle slibů. Rozhodně nebyl v její kampani použito to, že třeba okrademe důchodce o 20 miliard. Jo? Myslím si, že by se do vlády, nebo vůbec by jako k sestavování vlády se ani nedostali, kdyby říkali pravdu. Jo? A to, že je to v Německu, no, šáhněme se jakoby na srdce, jo? Jak to máme my u nás. Že? Jo? To, že v Německu je to špatně, dobře, a u nás je to lepší. Pochybuju. Jo? Takže je to spíš na naší odpovědnosti tomu nepodlíhat různým tady těm jakože hezkým řečem, jo? Že Fiala básnil, my přece zvyšovat daní nikdy nebudeme. Bum. Situace je naprosto jiná. Jo? My nebudeme házet podnikatelům klacky pod nohy. Jo? My nebudeme v podstatě brzdit průmysl. A pak přijdou s válečnou daní, která ten určitý segment toho průmyslu zpomalí. A bavme se třeba o energetice. To, že vycucali dividendy, to, že uvalili válečnou daň na ČES, tak v podstatě ty investice zbrzdili, možná odálili a možná třeba zastavili na několik let, protože ta distribuční soustava se musí rozvíjet. Pakliže chce Česká republika mít distribuční soustavu 21. století a chce se měřit s jinými zeměmi, tak tady nemůžeme vidět přece dřevěný sloupy 50 let starý, jo, na kterých visí kabel nějakou silou vůle a kolem toho rostou stromy a větve. Jo, takhle prostě distribuční soustava vypadat rozhodně nemůže. A ty inovace nejsou zas až tak velký na těch páteřních systémech, takže my nejsme absolutně připravení vůbec na nějaký tyhle ty zdroje obnovitelný v takovém měřítku, tak jak to předvádí kdekoliv jinde, ať je to Španělsko, ať je to Německo, nebo další země. To prostě my nejsme schopní teď nějakým způsobem absolutně províst. Jo, takže tady se bavme o tom, že ta vláda opravdu není pokroková. Ta vláda tady tu naší republiku v podstatě jenom pouze ždíme, likviduje, odírá její obyvatele. A naopak jako v podstatě vidíme, že slouží jenom nějakým jakýmsi zájmům někoho nebo nějakých organizací, ale rozhodně ne českých občanů. Tak Fiala se dneska na Twitteru, já jsem na to narazil, vychvaloval tím, že jadernou energii nebo energetiku bude bránit a že do budoucna vidí i, nebo budoucnost vidí i v takových těch malinkých jaderných elektrárnách, na kterých tedy, které staví hlavně Francouzi, ti jsou na svoji jadernou energetiku pyšní. To je snad takový jediný malý pozitivum, kdy jsem řekl, no tak aspoň tu jadernou energii nebo energetiku teda na ní nesahají, ale to, co provádí Německo se svýma jadernýma elektrárnama, to je prostě katastrofa a hlavně
Němec, tam myslím, nebo tady je důležité to, že Němci měli slévárny, ty pece jeli na elektřinu. To jsou, já nevím, prostě ohromné množství proudu. Ty slévárny zavřely, Německo se deindustrializuje. A máš pravdu, Němcům nezbývá nic jiného, než stavět drahé plynové elektrárny. Drahé z toho smyslu, jak jsi říkal, že plyn je drahý. Protože oni vykrývají elektřinu uhelnými elektrárnami, které měly dlouhodobě mnoho let zavřené. Takže bohužel, teď půjdeme ale na SMSku, protože už se nám čas teda rapidně krátí. Dobrý večer všem, víte něco o tom, že Pepa odvezl nejcennější kus z korunovačních klenotů, zlatý korunovační kříž do Německa, prý na výstavu, moc tomu nevěřím, děkuji Ludmila Hudcová. Zaznamenal jsi nějakou takovou zprávu? Ne, bohužel ne, ale jako pokud by tahle zpráva proběhla mainstreamem, tak myslím si, že určitě to nešel prodat do Německa. To zase tak strašně jako na tom snad nebude, jako kdyby jako tohle šel obchodovat jako korunovační klenoty, to už by byl absolutní vrchol, i když nikdy nevíme, kde oni mají vlastně horizont, jo. Protože, Ano. jak jsi mluvil o Fialovi, o jeho slibech ohledně jaderní energetiky, tak já jenom připomenu, on taky říkal, že nebude zvyšovat, že jo, Vím, a vím. to skutek utek, takže já teď nevím, jestli někdo zadupe u něj, jo, on se lekne a změní v podstatě jakoby ten svůj názor, nebo mu někdo něco hodí, nebo se nějak jinak vyspí, rozhodne se jinak, těžko říct. Dobře, já jsem tuhle tu zprávu taky nezaznamenal, takže k ní žádnou odpověď v podstatě poskytnout nemůžu, než jenom, že nevím. Ale i kdyby tomu tak bylo, tak já bych se toho taky nebál, že by to tam zůstalo. O tom silně pochybuju. Tak, vážení a milí posluchači, protože máme poslední 4 minuty do konce, tak já ještě přijmu teda jeden hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Zdravím vás oba dva chlapi, tady Aleš. O těch korunovačních klenotech je to pravda, odvezl ten zlatý kříž a i o 15.3., jak byl do Drážďan na Třinci. Ten to tam odvezl někde na výstavu do Drážďan. Aha, takže je to pravda. Tam No. běhalo nějaký video z nějaký vlastenecký strany. No a nadávali Pepovi, že to tam odvez. To je Že by vlastně ponoc a tak dále, jo, je to prakticky svatokrádež. Mně se to taky nelíbí, protože víme tu historii, jak to bylo za války, kdo si tady dával tu korunu na hlavu a podobně. A zrovna teda Jo, ale u ani za Němců. ty války nebyli schopni, nebo ani za ty války si nedovolili to odvést do Německa. A Ano. to, že rámcovali celou Evropu po veškerý poklady a tak dále, tak si to Němci nedovolili odvést do Německa. Přesně Stalo se to. tak. Přesně tak, je to národní poklad a měl by zůstat na svém místě. Když se na něj někdo chce podívat, tak ať přijede se podívat sem a ne, aby se to tahalo pryč. Jo, souhlasím, naprosto. To je už normálně brutální výsměch prostě všem lidem, to, Ano. co děláte tam. Ano, je to tak. Dobrý, tak jo, jestli nemáte dotaz, my musíme za minutu a půl končit, Tam tak nemám. jo, tak No, děkuji. Děkujeme za zavolání a za tuhle tu zprávu, že jste nám ji potvrdil a přejeme hezký Velikonoce. mám taky chlapi. Jo, mějte se, naslyšenou. Takže, to bylo všechno od nás a já jenom k zítřejšímu vysílání. Jak jsem říkal, zítřejší vysílání bude hlavně o tom dalším skandálu v Německu, který se týká koronapolitiky. Protože nás se to bezprostředně týká taktéž. Naše koronavirová politika totiž jela v naprostém souladu a troufám si říct, že i z příkazů Německa. Vzpomeňme si na pandemický zákon, který byl od Němců obšlehnutý a dokonce v něm byly i z překladače ponechány gramatické chyby. Takže
Nás se to týká taktéž a byl by to průlom, pokud by se ten podvod v celé své kráse provalil, uvidíme. A druhým tématem budou šmoulové. Teď se nelekněte, protože šmoulové v Německu otřásají německou politikou, protože kdo propaguje šmouly, tak propaguje státní terorismus. Tahají se kvůli tomu děti ze škol, ze tříd, policajty a jsou vyslýchány. O tom se budeme bavit zítra. Já vám přeji